Pane, tyto na kraji jsou rekruti, ještě nejsou dostatečně vycvičení. Použijeme je jako závodu. Do boje půjdou zkušení veteráni. Jsem rád. Myslím, že náš opilotov vzal tvrdou rukou. Po malejším zkrátit večer menáš. A panovuji, už jsme mladí, ale tady dostanečně do zespáry zkustí mi vyjednávat. Ano, můj pane. Opio, nestudou.